Ještě jednou pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Hlásí se Letem světem internetem v podání Ivety Richtaříkové ze studia Lípa Praha, Svobodného rádia. Já vám přeji příjemný poslech a první článek, který si přečteme, vyšel včera na serveru Svobodného rádia. Autorem článku je pan Martin Koller a titulek článku zní Afghánská tragédie české politiky. Tři vojáci byli zabiti v Afghánistánu a politici se na tom pasou jako hyeny. Blíží se volby a možnost udržet si, případně získat přetékající koryta, placená z našich daní. Takže ke třem mrtvolám jako důsledku české zahraniční politiky se najednou vyjadřuje kdekdo, kdo má mezi půlkami otvor. Naštěstí to nedosahuje úrovně šaškárny, kterou české elity předvedly poté, co se při havárii v Rusku zabili tři naši hokejisté. Taky to podle nich byly hrdinové. Ruskými kluby placení hokejoví nádeníci se zabili díky ruskému nepořádku v letecké dopravě. A ejhle, byli z nich hrdinové, pro něž letěl armádní speciál. Možná by měl některý z politiků nestydatě parazitujících na cizí smrti vylézt a porovnat nám různé kategorie hrdinů. Pravděpodobně nejlepší šance stát se u nás hrdinou je nechat se zabít před volbami. Hýkat nad tragédií a vyslovovat soustrast nic nestojí a dobře to vypadá na internetu nebo v televizi. Asi jako statečný pochod evropských politických šašků vedených Merkelovou v Paříži po Charlie Hebdo a následná podpora masové ilegální migrace. Proto bych stejně, jako jsem v minulém článku připomněl soudruhu Filipovi komunistickou morálku, připomněl našim politikům tentokrát slib poslance a senátora. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Naše ministerstvo obrany dodnes nezveřejnilo, kolik stojí v průměru nasazení jednoho vojáka v Afghánistánu ročně. V případě americké armády je to 2,1 milionu dolarů. U naší armády to bude možná trochu méně, ale stejně bych uvítal spíš patrolu našich vojáků na našich hranicích, včetně kontrol autobusů z Mnichova, než kdesi v zasmraděném Afghánistánu. Od roku 2002 vyházené miliardy, padlí a zmrzačení vojáci v nesmyslné válce, pozitivní výsledek veškerý žádný, ilegální migranti, stále více drog, lži v médiích. K tomu vyvolávání válečného napětí na hranici s Ruskem, odkud se žádní teroristé nehrnou, za to hranice pro ilegální migranty otevřené a naprostá absence politické zodpovědnosti v touze podlézat Berlínu a Bruselu. Kolik zastavili naši vojáci ilegálních migrantů a narkomafiánů, případně teroristů táhnoucích do Evropy? To má být věrnost republice a zájem všeho lidu? Naši politici by měli na kolenou prosit o odpuštění za to, že poslali naše vojáky zemřít do nesmyslné války pro cizí prachy. Řeči o tom, že musíme proti teroristům bojovat na jejich území, už dávno neplatí a jsou dobré tak pro absolventy socialistických inkluzivních škol při poslechu propagandy v České televizi. To by naši vojáci museli bojovat někde v Izraeli proti palestinským teroristům a jejich kamarádům z Íránu a podobným umírněným teroristům. Tam by to možná mělo hlavu a patu a výsledek. Pokud to našim politikům a kdejakým televizním komentátorům a vojenským odborníkům či samozvaným analytikům ještě nedošlo, válka s islámským terorismem a jeho narkomafiánskou finanční základnou v Afghánistánu
Afghánistánu je prohraná. Bojiště se přeneslo do Evropy. Především nelze přehlédnout řadu evidentních rozporů. NATO provádí v Afghánistánu nebojovou misi rozhodná podpora, včetně účasti našich vojáků. Ti však byli zabiti zcela evidentně na bojové patrole. Kromě toho NATO v Afghánistánu vlastně není, především americká armáda. Vždyť afroislámský prezident Obama přece s velkou slávou intervenci v Afghánistánu ukončil a americké vojáky stáhl domů. Přesto byl na patrole s našimi americký voják. Naši vojáci prý byli zabiti ve válce proti terorismu. Jak je možné, že evropští i naši politici organizují masovou ilegální migraci do Evropy, včetně naší republiky z afroislámských zemí, včetně Afghánistánu, jestliže se to tam hemží teroristy, tak bojují proti terorismu? Neměli by naši vojáci spíš bojovat proti teroristům na hranici Evropy, případně u nás proti těm, kteří již pronikli, a proti islámskému organizovanému zločinu, včetně politických neziskovek? Proč vojáci nechrání hranice a nepročesávají pražská, brněnská a další sídliště, kde se ilegálně ubytovává stále více afroislámských migrantů z Německa, o nichž nic nevíme? Pro koho jiného se jako o závod staví na okraji Prahy, aby se tady mohli bezpracně ubytovávat za peníze z našich daní, vyvolávat nepokoje, šířit exotické nemoci, obchodovat s drogami, útočit na křesťany a znásilňovat? Samozřejmě jde o peníze. Export drog z Afghánistánu vzrostl v období 2001 až 2015 oficiálně minimálně 5x. Jen za období 2016 až 2017 narostl o 100%. Většina drog směřuje do Evropy, včetně Ruska, a část do USA. Na čištění miliardových zisků se podílejí šedá ekonomika po celém světě, islámské bankovnictví se svými převody hotovosti a samozřejmě i americké a evropské banky a jiná finanční pracoviště. Jedná se o miliardy dolarů. Stačí si přečíst Robinsonovu knihu Pánové z prádelny špinavých peněz. Už je pár let stará, takže situace je podstatně horší. Většina špinavých peněz pochází z obchodu s drogami. Obchod s drogami je zároveň označován jako hlavní finanční základna islámského terorismu. Afghánistán je globální velmocí v produkci opia a tím i heroinu. Do tohoto biznisu jsou zapojeny rodiny tamních nejvyšších politických reprezentantů a vládních úředníků. Většinu profitu však sebere distribuce za hranicemi Afghánistánu. V uvedené knize se píše, že každý dolar, který vytiskl americký Fed, se minimálně jednou otočil při praní špinavých peněz. I drogy napomáhají přežití americké ekonomiky. O tom, že narkomafie uplácí evropské politiky a úředníky, především policejní, si štěbetají vrabci na střechách. Končí to pedofilními výjezdy německých politiků do Afghánistánu a účastí na slavnostech tamních náčelníků, kde jsou przněni malí chlapci. Multikulturalismus v praxi. Známý německý publicista Udo Ulfkotte, který tento růst morálky německých multikulturních elit popsal, zemřel za podivných okolností. Konec konců zuřivá podpora afroislámské migrace a islamizace Evropy, která je v rozporu se vší logikou, počínaje pudem sebezáchovy, o křesťanské tradici nemluvě, dává tušit, že také nebude zadarmo. A je nepřehlédnutelné, že se jí hlasitě zastávají především takoví politici či kazatelé, u nichž by o Bacha Bazi byl velký zájem.
ani by nemuseli odlétat do Afghánistánu, když Evropu i naši zemi islamizují a naplní nadrogovanými úchylnými primitivy. Zde si můžeme opět připomenout komplot Babiš-Hamáček-Filip-Zeman. Na jedné straně řečnění o odmítání ilegálních migrantů a na druhé připsání, respektive podepsání deklarace v Marrakéši, kompaktu OSN a přípravných dokumentů k Dublinu 4. Samozřejmě nelze zapomenout na ministra Metnara, který dělá za Babiše špinavou práci. Není bez zajímavosti, že podle některých informačních zdrojů pochází tento morálně pružný antivlastenec ze Zemanových Hošanů, což jen dokazuje, že pan prezident hraje ostudnou komedii. Opravdu správný Zemanův kozel v zahrádce ministerstva obrany a na Babišově provázku. Pokrytectví evidentně není jen záležitostí samozvaného kněze Halíka či milovaného vůdce nemyslících multimiliardáře Babiše. Nakonec se všichni sejdou v pražské kavárně na setkání pražské havlérky při počítání zisků. Ty halasné spory v médiích jsou jen komedie. Politika ANO nebo TOP 09 nakonec vyjde úplně stejně. Z hlediska zisků samozřejmě profitují výrobci zbraní. Za 17 let války se už spotřebovalo něco výzbroje, munice, pohonných hmot, baterek i dalšího materiálu a rovněž všemožných dalších služeb, od komunikací po výrobu potravin a dopravu vojáků a materiálu. Jenom ty stovky zničených obrněných vozidel. Takže kdo má vlastně zájem na ukončení války v Afghánistánu, která se zcela vymyká logice? Totéž můžeme konstatovat o Iráku a dalších bojištích NATO, kde slavný Západ bojuje proti terorismu a zároveň ho podporuje jako v Sýrii. Politici nejsou proti, mají se čím ohánět před volbami, hrát si na bojovné vlastence a pobírat úplatky od zbrojařů a kde koho dalšího. Banky rovněž ne, pračka vynáší. Zbrojaři, výrobci uniform, bot, neprůstřelných vest, vysílaček a dalšího vybavení stejně tak. Příživníci z neziskovek starající se o migranty a jejich pašování do Evropy rovněž ne. Šiřitelé islámu, kteří mají zájem na islamizaci Evropy, přímo jásají. Různí povaleči z profesionálních humanitárních skupin OSN se skvělými platy, kde by hledali práci. A největší profit mají narkomafiáni, obchodníci se ženami a drobty se dostávají i politikům a některým policistům. Stačí si připomenout útok na sestru v nemocnici Afgáncem, podivnou sebevraždu české holčiny 13 ranami nožem v bytě libanonského narkomafiána s podivnými kontakty, íránského narkomafiána propuštěného na kauci a další méně známé případy. Logicky se musíme ptát, za co naši vojáci bojují v nebojové misi v Afghánistánu, kterou NATO prohrává už 17 let. Ještě stále slušná část našich vojáků jsou idealisté a vycházejí z předpokladu, že být vojákem je poslání. V tom s nimi plně souhlasím. Potom se jedná samozřejmě o slušný plat, který několikanásobně převyšuje to, co dostanou doma. Dále kus dobrodružství a získávání zkušeností, což je pochopitelné. Ztráty nakonec nejsou nijak děsivé a riziko únosné. Od počátku české účasti na americké válce roku 2002 se v Afghánistánu vystřídali tisíce našich vojáků. Padlo z nich jen 13, několik bylo zmrzačeno. Riziko v podstatě není o moc vyšší než u řidiče tyráku nebo pilota letadla. Jsou to promile. Policista při noční službě, záchranář v sanitě,
matce v Chánově nebo sestra v německé nemocnici přijímající migranty riskují víc. Smrt na bojišti, kam je politiky vyslán, je u profesionálního vojáka riziko povolání, které podstupuje dobrovolně. Nicméně i taková smrt by měla mít smysl. Tak a tímto končí článek pana Martina Kollera, který byl publikován na serveru Svobodného rádia včera pod titulkem Afghánská tragédie české politiky. Teď se podíváme na Zvědavce a přečteme si článek z dnešního dne s titulkem Americká paranoia urychluje informační válku proti Rusku. Tento víkend se objevily nové snahy amerických politiků zostřit informační válku proti Rusku. Impuls přišel z amerického sociálního média Facebook, který prohlásil, že identifikoval v uvozovkách souřadnice politických vlivových kampaní. Sice tento internetový obr připustil, že nezná skutečnou identitu organizátorů, ale to nijak nezabránilo americkým médiím a vysokým washingtonským politikům dospět k závěru, že Rusko je vinno opět zasahováním do americké politiky. Šéf kybernetické bezpečnosti Facebooku Nathaniel Gleicher řekl, v tuto chvíli našeho vyšetřování nemáme dostatek technických důkazů, abychom mohli s jistotou uvést, kdo je zatím. Jakýmsi podivným způsobem byla tato bezobsažná informace přeměněna na v uvozovkách důkaz, ukazující na ruskou v uvozovkách zhoubnou aktivitu. Mark Warner, člen amerického senátního výboru pro rozvědku, reagoval na tento prázdný blábol následujícími kategorickými slovy. Dnešní odhalení je dalším důkazem, že Kreml nadále využívá platformy jako Facebook, aby rozeštvával a šířil dezinformace. Je dosti udivující, že vysoký americký zákonodárce, který řídí v uvozovkách výzvědnou komunitu, může přicházet s takto nesmyslným tvrzením, založeným na neexistujících faktech. Dokonce i Trumpův Bílý dům, chycený do pavučiny rozporů, byl hnán ke špatným závěrům. Mluvčí řekla, že prezident Donald Trump nebude tolerovat zahraniční zasahování do našeho volebního procesu ze strany jakéhokoliv státu nebo jiných nevraživých aktérů. Je to jasnou známkou toho, jak kolektivně paranoidní se americká politická a mediální elita stala, že kdykoliv nelení přijít s tak divokými extrapolacemi založenými na infantilních narážkách a nejapném zdůvodňování. V následujícím úvodníkovém komentáři New York Times se uvádí, stejně jako ruská kampaň zasahování v roce 2016, i nedávno odhalená kampaň se snažila zesílit rozvratnické sociální předěly, včetně prostřednictvím organizování skutečných světových událostí. Neexistují žádné důvěryhodné důkazy, že Rusko zasahovalo do amerických prezidentských voleb 2016. Naprosto žádné, ani jediný. Moskva opakovaně utvrzovala, že s americkými vnitřními záležitostmi nemá nic společného. Prezident Vladimír Putin opakovaně zdůraznil tento postoj počátkem měsíce během setkání s Trumpem v Helsinkách. Dokonce se zdálo, že Trump souhlasí, jen aby udělal otočku o 180 stupňů hned po návratu pod nátlakem svých politických odpůrců, kteří ho označili za zrádce. Nicméně navzdory neexistenci jakýchkoliv důkazů NIT, čili New York
Times, stejně jako zbytek amerických korporátních médií a politiků ve Washingtonu, přeměnili fikci ve fakt, který je pak použit k poskytnutí v uvozovkách důkazů pro opodstatnění dalších fikcí coby faktů. Relevantní fakta jsou však vylučována jako Facebook je globální firma tvrdící, že má 2 miliardy uživatelů, více než čtvrtinu světové populace. Tato čísla naznačují, že americká populace 310 milionů představuje asi jen 15% z celkových uživatelů. Facebooku ve skutečnosti ještě méně, nebudeme-li věřit tomu, že ksichtoknížku používají absolutně všichni Američani do posledního od kojenců po dětky na smrtelné posteli. Zdá se, že Facebook je šťasten, když vydělává miliardy dolarů na reklamách na všech svých neamerických uživatelích, ale když někteří tito cizáci zveřejňují zprávy nebo informace týkající se americké politiky a společnosti, pak je to vydáváno za v uvozovkách zasahování do amerických záležitostí. Jde o to, že Facebook a další mediální platformy se sídlem v USA jsou globální subjekty. Nemohou mít obojí. Pokud v převážné míře zahraniční členové se chtějí připojit ke konverzaci, agitaci nebo dokonce klamným zvěstem, tak to prostě tak je. Zdá se být zženštilým a afektovaným pro americké internetové kapitalisty a politiky hysterčit o v uvozovkách zahraničním vměšování. O to absurdnější je extrapolovat takovou aktivitu přesně ke v uvozovkách kremelské vlivové kampani. Dalším faktem je, že moderní americká politika a společnost jsou plné rozpolcenosti a zatrpklosti kvůli řadě záležitostí vycházejících z vlastních vnitřních problémů. Prezident Trump válčí s velkými částmi kongresu a médií. Tvrzení ohledně v uvozovkách tajné ruské dohody je jen zástupná výmluva pro útoky na něj. V širší americké společnosti se rozrůstají hořké spory mezi například konzervativci a liberály, pravičáckými nacionalisty a antifašisty, protipřistěhovaleckými aktivisty a proimigračními stoupenci, náboženskými evangelíky a sekularisty, stoupenci a odpůrci války, skupinami za práva vlastnit zbraň a abolicionisty, pro policajskými silami a proti policajskými, popírači klimatických změn a zelenými. Seznam je dlouhý, takže tady podle toho to vypadá, že na všech frontách a ve všech oblastech stojí vždycky minimálně dvě síly proti sobě, dvě nějaké organizace nebo něco podobného. Pokračujeme v článku. Když americká média a politici uvádí v uvozovkách internetové organizátory, chápající se jakékoliv z těchto záležitostí jako v uvozovkách důkaz rozsévání rozporů v americké společnosti a specificky přisuzují tuto v uvozovkách snahu ruské zasahování, jde o neskutečné popírání těžkých výzev, před kterými země stojí. Pomlčka uvnitř. Rozsévání rozporů v USA je vnitřní funkce jejich vlastní eroze, co by monstrózně nerovné společnosti pod selhávající korporátně finanční kapitalistickou ekonomikou, která to může ustát jen na základě vedení válek po celém světě a démonizace v uvozovkách cizáků. Obviňování Ruska nebo jakéhokoliv dalšího v uvozovkách zahraničního aktéra ze svých vnitřních selhání a potácení je jen popíráním těch, pomlčka, washingtonských politiků a médií, kteří nechtějí být zodpovědní demokraticky.
Alarmující je, že v listopadu za 3 měsíce uplyne polovina Trumpova volebního mandátu a lze tedy očekávat zintenzivnění informační války proti Rusku jako nepřátelskému aktérovi. To je nebezpečný skluz k hysterickým tvrzením, že Rusko se dopouští v uvozovkách válečných aktů. S těmito pomatenými tvrzeními již přišli jistí američtí politici a mediální žvanilové. Jak se sociální rozdělení americké společnosti stává stále zoufalejším, bude stejnou měrou růst i protiruská rétorika paranoidních politiků a médií. Tak to byl jeden článek ze Zvědavce a teď si dáme další, který také vyšel dnes a který má titulek Otevřený dopis akce DOST americkému velvyslanci v České republice Stephenu Kingovi ohledně jeho podpory Prague Pride 2018. Vaše excelence, jako pravicově orientovaní konzervativci v České republice jsme v loňském roce přivítali zvolení pana Donalda Trumpa 45. prezidentem USA. S nadějí jsme proto očekávali také adekvátní změnu politiky velvyslanectví Spojených států v České republice. S touto nadějí jsme si vás také přednedávnem jako nově jmenovaného velvyslance USA a v naší zemi, dovolili oslovit se žádostí, zda byste nepřehodnotil oficiální podporu, kterou velvyslanectví v minulých letech poskytovalo naši společnost rozdělujícímu homosexualistickému v uvozovkách festivalu Prague Pride. Vyjádřili jsme přesvědčení, že vměšování do hodnotových diskuzí v evropských zemích a zejména podpora podobných kontroverzních aktivit neprospívá euroamerickým vztahům a neslouží ani zájmům amerického lidu. Implicitní odpovědí nám bohužel bylo vaše vystoupení na zahájení letošního ročníku Prague Pride dne 6. srpna tohoto roku. Závěrem musíme konstatovat, že vaše vystoupení a pokračující podpora Prague Pride velvyslanectvím USA nemohou v očích českých příznivců politiky prezidenta Trumpa představovat nic jiného než zklamání a zbytečnou zátěž tolik potřebné spolupráce v zápase o rozumnou politiku hodnot, řádu a svobody. Dej Bůh, aby tomu již v blízké budoucnosti bylo jinak. Petr Bahník, předseda akce DOST, Michal Semín, místopředseda akce DOST, Jiří Hejlek, místopředseda akce DOST. A editor, tedy Zvědavec, k tomu dodává, je to poměrně zásadní prohlášení. Hledal jsem v mainstreamu, které Babišovky / Bakalovky tento dopis uveřejnili. DOST je totiž poslala ČTK. Možná jsem se díval špatně, ale nenašel jsem o tom zmínku. Ušlo mi něco? Pokud ne, tak takhle přesně se dělá fake news. Nejen publikováním falešných propagandistických článků, ale i nepublikováním jiných, které se nehodí. A podíváme se ještě na Zvědavce ve zkratce. Článek 5.8. Britská NHS musí poskytnout transgendrům stejný přístup k fertilitním klinikám. Británie. Britská komise pro lidská práva hrozí žalobami, jestliže NHS, National Health Service, neumožní transgendrům stejný přístup k fertilitním klinikám jako normálním lidem. V podstatě jde o proces, kdy se odeberou vajíčka či spermie a zmrazí se. Transgendři požadují možnost mít své vlastní děti i po změně pohlaví. Takže například ženská si nechá odebrat vajíčka, změní se na chlapa a pak si nechá ve zkumavce své vajíčko oplodnit, donosit náhradní
matkou a ejhle, babochlap má najednou své vlastní, v uvozovkách své vlastní dítě. Nic zrůdnějšího si už člověk nedokáže vymyslet. Hrozba přichází v časech, kdy jsou z důvodu nedostatečných financí, léčby neplodnosti a fertility v mnoha oblastech Británie omezovány i pro normální lidi. No a teď ještě jednou Afghánistán. Mainstream se zoufale snaží obhájit smrt českých žoldnéřů a udělat z nich hrdiny marně. Propagandistický článek na iDnes Vojáci v misích drží nebezpečí daleko od našich hranic je tak nesmírně blbý, povrchní, bludný, lživý, demagogický, že by mi normálně nestál ani za uplivnutí. Ale píšu o tom ne kvůli hlouposti a naivitě autora, ale kvůli reakcím čtenářů za článkem. Klikněte si na diskuzi. Myslím, že politruk v iDnes dostane sprdunk. Nepodařilo se přesvědčit ani jednoho jediného čtenáře. Naopak, lidi to dávají také, pomlčka novinářům, takže také novinářům, sežrat i z úroky. A to je dobře. Aha. Ještě jedna zpráva k tomu. Neříkejte nám žoldáci, žádají žoldáci. Další zoufalý pokus zrádců této země a jimi placených prestitutek. Na iDnes vyšel článek Dostáváme plat jako ostatní. Nejsme žoldáci, ohradil se český výsadkář. A opět velmi trefně reagují čtenáři v diskuzi za článkem. Tak například, dostáváme plat jako ostatní, nejsme žoldáci, tohle nevymyslíš, to se musíš dočíst ve stranickém tisku, jako je iDnes. Nebo další komentář, žoldnéř je označení pro bojovníka, který svoji vojenskou službu nevykonává z přirozené, zvykové nebo zákonné povinnosti nebo ze závazku k nějakému politickému či ideologickému programu. Žoldnéři se účastní boje nikoli se zřetelem osobního zájmu výsledku boje, nýbrž na základě poskytnutí materiálových výhod nebo za finanční náhradu. A další komentář, úloha Čechů v Afghánistánu, pouze propagandistická v tom smyslu, abychom ukázali věrnost našemu novému spojenci. Svojí přítomností také tak trochu legalizujeme to, že USA tuto zemi obsadili a fakticky ji okupují. Když tam válčil Sovětský svaz, tak to Západ zřejmě také nazýval okupací. Nicméně Sověti alespoň nenutili své spojence, aby se na téhle válce podíleli. A pak je tady kratičká zpráva z 5.8. Maduro přežil údajný pokus o atentát prostřednictvím dronů. Projev prezidenta Madury byl přerušen několika výbuchy v okolí tribuny, pak nastala panika a vojáci začali utíkat. Později vydal Maduro prohlášení, že přežil pokus o atentát prostřednictvím dronů a že probíhá vyšetřování a vše ukazuje na pravicovou frakci z Venezuely a Kolumbie, podporovanou z americké Floridy. A zvědavec k tomu píše, tady je fotka, a zvědavec k tomu píše, já tedy nevím, ale fotka, která následuje v komentářích za výše uvedeným tweetem, zobrazuje nikoli v dron, ale stropní větrák. Tohle by neletělo ani centimetr. Takže tolik zvědavec ve zkratce. A ještě jeden článek ze zvědavce ze včerejška. Španělsko se sklonilo před migranty. Španělsko soupeří s Itálií a Řeckem nejen v odvětví klasického cestovního ruchu,
ale také v cestovním ruchu, který je zcela obrácen na ruby. V počtu přijatých v uvozovkách uprchlíků. 95% z nich jsou majetní ekonomičtí migranti, kteří se ženou za sladkým životem v Evropě, kde stále můžete dobře žít a nemusíte nic dělat. Zatímco skuteční uprchlíci nemají obvykle 8 až 10 tisíc eur na osobu, aby si mohli zaplatit cestu do vytoužené Evropy a zůstávají v táborech poblíž míst, kam uprchli. Takže tito jiní v uvozovkách uprchlíci, kteří shromáždili peníze od příbuzných a zajistili si podporu od nevládních sorošových organizací a od pašeráků, se vydávají na dlouhou cestu do země zaslíbené. Jejich trasu ovlivňuje geografie a politická situace v zemích, skrze které je možné proniknout do Evropy. Hranice Evropy jsou uzavřeny ze všech stran, ale v posledních letech byly úmyslně otevřeny hranice na jihu. Ty jsou sice nyní zavřené, ale stále existuje šance, jak do EU proniknout. Podtitulek: Jak to funguje? Jakmile země střední Evropy, které byly znechuceny invazí milionů v uvozovkách nelegálních migrantů, uzavřely v roce 2015 balkánskou trasu a vyjednali si dohodu s Tureckem o potlačení nelegální migrace do Řecka a dále do Evropy, přesunul se hlavní migrační tok do Libye. Došlo k tomu ještě předtím, než globalisté a Turci, kteří mají zájem na mísení populace, chtěli co nejdřív islamizovat Evropu. Několik let se vedoucím představitelům Evropské unie dařilo motivovat Turky prostřednictvím vyplácené odměny, aby vydali základní nařízení na svých hranicích a v Libii byla zpřísněna kontrola migrace. A nyní v uvozovkách libijský tok, který byl na prvním místě co do počtu ilegálů pronikajících do Evropy, začal vysychat. Vítězství protiimigrantských stran v nedávných parlamentních volbách v Itálii způsobilo, že země uzavřela přístavy pro lodě v uvozovkách aktivistů v oblasti lidských práv, kteří organizovali středozemní taxi do Evropy pro ilegály a také mafii. To samozřejmě zasadilo novou ránu této trase. Na tento protiútok však reagovali jedinci, kteří jsou příznivci přeměny Evropy na novou babylonskou věž. V důsledku sofistikovaných a spletitých tajných intrik ve Španělsku bylo možné dosáhnout změny moci. Bývalého premiéra konzervativců nahradil naivní socialista Pedro Sánchez. Pro nového předsedu španělské vlády je nejdůležitější věcí ideologie, v uvozovkách přístup, nikoli litera zákona. Tuto situaci ocenili katalánští separatisté, ale nejen oni. Migranti také rychle našli správný směr. Popularita Španělska, která vzhledem ke své geografické dostupnosti vzrůstala již od druhé poloviny loňského roku, se v posledních dnech dramaticky zvýšila. Nyní v souvislosti s problémy s uprchlíky z Itálie a s tím, že dohoda o migrantech mezi Evropskou unií a Tureckem je na bodu mrazu, je průchozí španělská trasa. Podtitulek: Nad Španělskem se stahují mračna. Téměř okamžitě připluli k pobřeží Španělska tisíce v uvozovkách uprchlíků, kde byly v uvozovkách zachráněny, a do španělských přístavů vpluly lodě ochránců lidských práv předspané ilegálními uprchlíky, které Itálie odmítla přijmout. Ku příkladu 27. července bylo v gibraltarské úžině zachráněno 888 osob.
Podle Mezinárodní organizace pro migraci se dostalo do Španělska od začátku roku 2018 téměř 21 tisíc migrantů, do Itálie více než 18 tisíc a do Řecka 15,5 tisíce migrantů. Španělsko, které v poslední době stálo stranou v uvozovkách sociálního džihádu v Evropě, se nyní stalo hlavní branou pro nezákonné vniknutí do Evropské unie. Podtitulek: Plíživá okupace. Na posledním summitu EU o migraci Španělsko a Řecko, země, které jsou řízeny levicí a které se drží v uvozovkách internacionalistické ideologie strany, souhlasili s tím, že promění své země s čilým turistickým ruchem na evropské zásobárny nelegálních migrantů a vrátí ty, což je většina, kteří byli poprvé zaregistrováni při vstupu na území EU, aby stěžovali život obyvatel bohatších zemí do Německa, Švédska, Nizozemska. Velmi brzy se tato dvojí úloha Španělska a Řecka, zemí, které s radostí hostí jak turisty, tak nelegální migranty, ukáže jako podřadná. Z toho důvodu je třeba pohlížet na řecké ostrovy v Egejském moři, kde se nacházejí migrační střediska, jako na místa, která již ztratila význam pro cestovní ruch. Schudlé obyvatelstvo již nyní naříká kvůli v uvozovkách nelegálním přistěhovalcům, kteří se chovají nepřátelsky a navíc neustále přicházejí noví, přestože v současnosti téměř dosahují počtu obyvatel. Ale Španělé se tomu ještě musí podřizovat, i když noví představitelé vlády si již začínají nejasně uvědomovat, že něco je špatně. Podtitulek: Shrnutí. Vzhledem k tomu, že noví představitelé italské vlády dělají vše proto, aby zastavili zneužívání práva na azyl ze strany ekonomických migrantů a teroristů, bude hlavní migrační tok směřovat do Španělska a Řecka, jejichž obyvatelé budou muset tvrdě zaplatit za tuto nehoráznou ideologii jejich levicových představitelů, zmanipulovaných globalisty a islamisty. Uvidíme, kolik trpělivosti budou Španělé a Řekové mít a jak na to bude reagovat odvětví cestovního ruchu z dlouhodobého hlediska, z kterého tyto země tradičně žijí, tedy z toho cestovního ruchu. No, prozatím se mi nezdá, že by nějak slábl cestovní ruch do Řecka, i když nevím, statistiky mi známé nejsou, ale jakmile jednou potom lidé se začnou bát a to Řecko nebo Španělsko nebo kteroukoliv jinou zemi začnou kvůli tomu bojkotovat nebo prostě přestanou ji využívat jako cíl pro cestovní ruch, tak potom bude hodně těžké a bude hodně dlouho trvat, než se ta důvěra opět obnoví. A nyní články a zprávy ze serveru hlavnihzpráv.sk. Dnes vyšel článek s tímto titulkem: V blízkosti ruských hranic letadlo NATO vypustilo raketu vzduch-vzduch, údajně omylem. Bojové letadlo jednoho z členů Severoatlantické aliance NATO údajně omylem vypustilo raketu v blízkosti ruských hranic, uvedl to britský deník Daily Star. Raketu vzduch-vzduch měla podle informací deníku vypustit španělská stíhačka Eurofighter Typhoon 2000 z estonského vzdušného prostoru v blízkosti ruských hranic včera okolo 16. hodiny. Estonské obranné síly EDF uvedly, že vypuštěná raketa typu AMRAAM měla destrukční sebevražedný režim, který způsobí explozi uprostřed letu v případě náhodného spuštění. Estonské úřady oznámily,
sdělili, že začali s vyšetřováním incidentu. EDF zahájili pátrací akci i za pomoci vrtulníků. Uvedli, že střela dlouhá 3,7 metru mohla narazit na zem. Není známo, zda a kde se tak stalo. Předpokládá se, že pokud raketa nevybuchla ve vzduchu, mohla přistát 40 kilometrů severně od Tartu, asi 50 kilometrů od ruského hraničního města Chudskaja Rudnicato. Španělské letadlo, které náhodou odpálilo raketu, se vrátilo na svou domácí základnu v litevském městě Šiauliai, kde jsou umístěny síly NATO. Letadla Typhoon španělského královského letectva v rámci mise NATO pravidelně hlídkují na obloze nad Litvou, Estonskem a Lotyšskem. NATO situaci zatím nekomentovalo. Stejně tak nereagovala ani ruská armáda. Tak to není určitě nic příjemného ani nic pozitivního. Další článek. 24 tisíc britských pacientů v ohrožení. Pro vykonání eutanázie na nich už není třeba ani souhlas soudu, postačí úsudek blízkých či lékaře o tom, že vyhladovění k smrti je v jejich nejlepším zájmu. Britský nejvyšší soud rozhodl, že lékaři mohou přestat podávat výživu a tekutiny pacientům s poškozeným mozkem a tímto způsobem jim přivodit smrt. K praktické eutanázii nebude více už potřebný souhlas soudu jako dosud, ale postačí souhlas příbuzných. Rozhodnutí soudu se může dotknout až 24 tisíc pacientů, kteří se nacházejí ve vegetativním stavu PVS a pacientů ve stavu minimálního vědomí, pokud se lékaři a příbuzní shodnou na tom, že odnětí výživy a tekutin je v nejlepším zájmu pacienta. Zpravodajský portál Life News upřesňuje, že u těchto pacientů není potřeba umělá plicní ventilace, potřebují však podávat výživu a tekutiny pomocí sondy. Až dosud byl k odnětí výživy potřeba souhlas soudu, což dávalo těmto zranitelným osobám alespoň nějakou pojistku. Novým rozhodnutím nejvyššího soudu však soudní rozhodnutí nebude potřeba, pokud se zdravotnický personál a příbuzní pacienta shodnou na tom, že vyhladovění k smrti je v nejlepším zájmu pacienta. Ředitel aliance Care Not Killing CNK, takže péče ne zabíjení, doktor Peter Saunders nazval rozhodnutí nejvyššího soudu odnětím ochrany těch, kteří nemají hlas. K verdiktu soudu argumentuje tím, že v principu není rozdíl mezi odpojením umělé plicní ventilace a odnětím tekutin, jelikož obojí je forma zdravotní péče. Pokud přijmeme tvrzení, že smrt dehydratací je v nejlepším zájmu, ocitáme se skutečně na velmi tenkém ledě, uvedl Saunders. Dále upozorňuje na to, že je velmi velký rozdíl mezi odpojením ventilace u pacientů s mozkovou smrtí a pacientů s poškozením mozku. U těch druhých jejich stav nevede nevyhnutelně k smrti. Je pravděpodobné, že pacienti se závažným poškozením mozku budou vyhladověni nebo dehydrováni k smrti ve svém předpokládaném nejlepším zájmu a že tato rozhodnutí budou více ovlivněna těmi, kteří mají v tomto směru ideologické nebo finanční zájmy. Cituje Life News doktora Saunderse. Takže přátelé, to opět není vůbec dobrá zpráva. Je vidět, že se to začíná nebezpečně posouvat tím směrem, který jsme avizovali, že nastane. Bohužel.
Z další zprávy přečtu jen titulek, protože to je něco tak strašného, že to ani číst nebudu. Otřesný případ v Německu. Soud poslal do vězení pár, který dával svého 9letého syna znásilňovat pedofilem za finanční úplatu. Ještě se akorát podívám, jestli to zde bude zmíněno, jaké národnosti jsou ti v uvozovkách rodiče. A nebo to přece jenom přečtu, protože je tady poměrně dost důležitých informací. Otřesný případ v Německu. Soud poslal do vězení pár, který dával svého 9letého syna znásilňovat pedofilem za finanční úplatu. Dvojice lidí byla v Německu odsouzena na 12 let za to, že 2 roky opakovaně nabízeli svého malého syna pedofilům prostřednictvím sítě Darknet. Matka oběti, 39letá Berin T., která souhlasila s opakovaným znásilňováním a natáčením svého syna v období od května 2015 do srpna 2017, byla odsouzena na 12 let a 6 měsíců. Její partner, 48letý Christian L., byl odsouzen za znásilnění, závažný sexuální útok na děti, nucenou prostituci a distribuci dětské pornografie. Taktéž dostal nepodmíněný trest na 12 let. Na závěr soudního jednání ve Freiburgu soudce Stefan Bürgelin nařídil muži zaplatit 42 500 dolarů chlapci a dalšímu 6letému děvčeti, kteří byli také obětí pedofilní sítě, která kromě 2 uvězněných osob měla údajně dalších 6 členů. Po dobu procesu soudce Bürgelin upozornil na hlavní úlohu matky v případě zneužívání dětí. Podle svědectví, která zjistil soud, Berin T. zpočátku souhlasila se znásilněním syna jejím partnerem, protože se obávala, že ji partner opustí, pokud bude proti. Následně povolila, aby syna nabízeli za účelem zneužívání dalším osobám, přičemž pár se měl takto finančně obohatit. Krajský soud v městě Freiburg už dříve odsoudil 4 muže, kteří malého chlapce zneužívali. 41letý muž z Breisgau, označený jako Markus K., byl odsouzen na 10 let, zatímco 50letý voják Knut S. dostal 8 let. Švýcarský státní příslušník Jürgen V., 37 let, dostal trest 9 let a 33letý telekomunikační technik Javier GD z Barcelony dostal 10letý trest. Švýcarský a španělští obžalovaní připustili, že zaplatili páru okolo 10 000 dolarů, aby dítě několikrát znásilnili. Navíc soud v Karlsruhe odsoudil 44letého muže ze Šlesvicka-Holštýnska k 8 letům za účast na zneužívání. 7. muž z Neumünsteru, který byl napojen na pedofilní síť, dostal 7 let a 3 měsíce za zneužívání své vlastní dcery. Jeho 3letá mentálně i fyzicky postižená dcera byla údajně znásilněna i zmíněným párem Berinem T. a Christianem L., uvedl soudce a dodal, že s oběťmi se zacházelo jako se zbožím. Děti byly neustále ponižovány psychicky i fyzicky týrány. Dítě křičelo bolestí, bylo to něco strašného, řekl Bürgelin po přezkoumání videí zneužívání, která se šířila a prodávala na dark webu. Neviděl jsem žádné jiné video, na kterém by dítě takto trpělo. Případ, který šokoval celý svět, vyvolal vážné obavy z toho, že úřady nedokázaly ochránit oběti znásilňování, včetně chlapce, jemuž je nyní 10 let.
No, přátelé, a jak jsme si četli minule, tak tento způsob jednání už začínají vehementně na něj připravovat a obhajovat je různé skupiny lidí. My jsme četli ten článek o opravdu příšerném videu, které je uveřejněné na YouTube, kde zpovídá jedna mladá dívka, dá se říct, taková vyhublá, nějak Šárka se jmenuje, myslím Šárka Art, skutečného pedofila, ovšem takového, který se údajně řadí k těm takzvaným hodným. Takže toto je začátek legalizace nebo otevírání Overtonova okna, jež má směřovat v konečném důsledku za pár let k legalizaci pedofilie. Já vám nyní již děkuji za pozornost, náš čas se naplnil, mějte se krásně, pěkný večer a samozřejmě i potom někdy, až půjdete spát, tak hezkou dobrou noc a zítra opět naslyšenou.